jsme přátelé na věky spolu. Jsme poslové ostrova Gormu, odvahu musíme mít. Jsme bouře mocná, stále cestu hledá. My musíme svět zachránit. Jsme poslové Gormu, jsme bouře mocná. Skála je pevná, vítr silně duje, oheň pálí, ale zmrazí. Jsme Gormiti, jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Poslové Gormu. Buď chvilku v reálu. Samozřejmě, že nejlepší je země ohně. Třeba koupelnu, tu mám v sobce. A ještě k tomu tady v podstatě všemu vládneme všemu. No, dobře, Riffe, klid. Tvůj národ rozhodně není nejlepší. Podívej, národ kamene pokaždé zvítězí ve vrhání kamenů, ve vzpírání kamenů, v tlačení kamenů, nebo dokonce i v tahání kamenů. No bravo, říkejte si, co chcete, ale musím vám připomenout, že národ ledu je rozhodně ten nejchytřejší národ na světě. Není snad chytrý mozek nad všechny svaly? Myslím, že mi došly bojotyčinky. No taky, Kore, i ty musíš přiznat, že Gormiti ohně jsou fakt nejlepší. To Keiron vládne, on a jeho vulkán Itna. No jasně, Riffe, tihle tvoji pomyslní přátelé jsou rozhodně lepší než moji pomyslní přátelé. Pomyslní? Nevěříš, že Gormiti jsou opravdoví? Proč bychom pak tady hledali jejich věž? Protože je to hloupá tradice. Každý Gormitian, který dosáhne určitého věku, se musí pokusit najít pevnost Gormitů. Maják světla, který drží pána Vojda, a Darkony v jejich pevnosti. Vážně? Tobě to nezní jako pohádka? Vy Gormičáci, vy se snad odvažujete zpochybňovat existenci Vojda! A dokonce i to, že si nás chce pán stínů podrobit! Erone, padej dolů! Hoši, dostal jsem vás. Byl jsem jako to podrobit a vy jste byli jako o ne a byl jsem jako a... Nemohu uvěřit, ledobyvatel uvízlý s ohnivým klukem, který si myslí, že je machr s kamenným hochem, který myslí svým břichem, a klukem větru, který si myslí, že je komik. A ještě hledáme věž, která možná neexistuje. Taky pojďme rychle najít, hněte sebou. Zatmění, ale nejsem připravena. Ne, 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 ne. Dobře, světlo stále nabíjí pečeť, ale věži, co přesně říkalo proroctví? Díky věži, návrat Darkonů, příchod strážců. V den bez dne, světlo bez světla. Až se vrátí den, království zůstanou navždy temná. Darkoni, dnes bude Gorm náš. Konec konců, není tady nic k jídlu, ani drobeček energie. Jo, jako za starých časů, předtím, než Gormiti porazili Vojda. Světlo, které chrání Gorm, zeslabuje. Když jsou měsíce dokonale v rovnováze se sluncem, mohl bych tuto rovnováhu narušit a porušit tak ochranný štít. Grede, přines mi mou drahocenou pečeť. Její energie zničí bariéry mezi našimi dvěma světy. A pak opustíme Darkor a vtrhneme na Gorm. Neopustím tě, vládče Vojde. Proč tohle děláme? Budeme snad už na věky jenom běhat. A čemu nerozumíš? Že nikdo nenašel tu věž? Že je to jenom legenda? Slyšel jsem, že některé děti hledali věž i 5 let a pořád nic. Kluci, viděli jste to? Wow. Teda, nikdy jsem nic podobného neviděl. Podívejte, prastaré runy. Ty říkají, jenom vybraní jedinci by mohli obstát. To je zas nějaký vtípek. Hoši, našli jsme to! Zotobo! Páni! Wow.
stará věž je skutečná. Ty mohla by se shnout? Tak dobře, jdeme nebo ne? Vnímám to jenom já, nebo je to větší uvnitř než venku? Kdo jste? Proč jste tady? Věži, odveď je odsud! Věži, říkala jsem ven, ne dovnitř. Jsou to oni? Náramky bojovníka! Hoši, hele, elementární náramky! Nikdo se jich ani nedotkne. Nevím, proč bychom tě měli poslechnout. Protože jsem Aoki, strážkyně vědomostí. Když rytíři Gormitů porazili Darkony, to bylo před miliardami let, vytvořili pečeť světla, aby uvěznila Darkony v Darkoru, v říši stínů. Pokud se pečetě dotkne tma, mocní poslové získají tyto náramky, aby povolali rytíře Gormitů. A já jsem ta, co naučí posly s náramky bojovat. Počkej, co se s tím stalo? Proč už to nesvítí? Zotobo, ne, zatmění! Nastal čas. Gorm bude náš. Teď přines mi pečeť. To je ta nejlepší věc, co mě vůbec nepotkala. Jak říká proroctví, jakmile nastane na Gormu den, bude následovat pouze tma. Odejděte. Proroctví říká, že poslové by tu již měli být. Musím je připravit, musím je naučit zacházet s elementárními náramky. Jo, páni! Co jste to udělali? Vy nemůžete být poslové, jste tak malí. No, vypadá to, že náramky si myslí, že jsme dost velký. Hoši, jsme legendární poslové Gormu. Ha, a jaké jsou vaše legendární činy? Čí polívčičku si ohřejete? Ale prosím tě, nechlubíme se. Gormičané, dejte mi pečet světla, nebo... Jsem tady, abych ji získal. To je Darkon. Je větší a ošklivější než ve všech bájích. Držte se od něj a od vojáků stranou. Žádný strachy, všechny vás ochráním. Díky mocné síle náramku povolám Kariona, pána Gormitu ohně. Do boje. Hej, je to snad rozbitý? Haló, Gormiti, jste doma? Seš moc velký prcek, abys mohl být poslem, ty Gormitího. A pak musíš udělat značku kamene takhle. Mám to. Cože? Správný způsob, jak používat náramek. Gormiti, elementární síly, povolávám sílu kmene. Do boje, Karaku! Ano, poslové, to je dobrý návrat. Díky. Počkej, nejste nějak malí. Jo, jsme noví mini poslové, ale možná bys měl raději obrátit svoji pozornost k té obludnosti, co je za tebou. Karaku! Jo, běž, Grede! Lomkáme! Dobrý! Trefa! Jsi nejlepší, Trexy! Soustřeďte se, poslové! My Gormiti čerpáme svoji moc z vaší silné vůle! To je na něj! Těm tvým poslům ještě teče mlíku po bradě! Nemáš šanci!
Obávám se, že Darkon má pravdu. Stáhněte se, ochraňujte pečeť! Darkahu! Tudy, věži, otevři se! Vraťte se! Musíme chránit pečeť. Pokud ji Darkoni dostanou, tak jejich armáda napadne Gorm. Správně. A vy nemáte šanci nás zastavit. Gormičané, připravte se na svou stážu! Tak já... Co můžeme udělat? Mohli bychom... Ne, to je hloupý nápad. Jenom ti nejlepší poslové by to mohli provést, ale vy ještě nejste připraveni. Hlasuju pro Aokisin hloupý nápad. Jsem s Eronem, nemáme moc možností na vybranou. Dobře. Použijte své náramky, vytvořte tým. Spojte svoje energie a zkuste přivolat pána Gormitu. Já vyberu, nech mě vybrat, můžu. Pokračuj, ostatně je to jenom na nás. Gormiti, elementární síly! Zlobo větru! Sílo kamene! Moci ledu! Sílo ohně! Povolávám tě, pane ohně, Kervone! Mega Darkahu! Magma Boom! To je hustý, to je bomba! Soustřeďte se, poslové! No? Udržujte svou pozornost, všichni musíme táhnout za jeden pro vás! Vy mě nemůžete porazit, vy nejste poslové, jste jenom děti! Neposlouchejte ho, soustřeďte se! Já! Dělejte, Darkon ztrácí sílu! Já! Vzdej se ty, Vojdovanicko. Skláním se před tebou, Lorde Kerione. Ano, vyhráli jsme, porazili jsme zlopánové, ubránili jsme pečeť. Temná temnota. Pozor. Ne! Ne! Pečeť světla. Kde je síla vaší vůle, poslové? Ha, Darkahu! Já se cítím mnohem víc soustředěný než jindy. Hoši, načechráme mu peří. Ano! Mega Darkahu! Vyřiď moje pozdravy Vojdovi. Magma Boom! Proroctví! Temnota! Jo! Musím přiznat, že Kervon je nejlepší. Můj pane, nebyl jsem schopen získat pečeť, ale zničil jsem ji. Hlupáku, pečeť se nedá zničit. Jenom se postaral o to, že se její části rozptýlily po celém Gormu. Dokud se pečeť nevrátí zpět do staré věže, může Vojt kdykoliv narušit ochranný štít světla. A pak mohou Darkoni napadnout Gorm. Náramky si vás vybrali, vás posly. Osud Gormu je ve vašich rukách. Budeme bojovat s Darkony a najdeme všechny úlomky pečeti. A budeme chránit Gorm, protože jsme hrdinové. No, já jsem hrdina. Co? Já udělal všechnu práci. Všechno je pevná vůle, to je všechno vůlí. Ta nejsoupadější práce. A ty to víš. Já vím, věži, tohle bude dlouhá cesta. Jsme přátelé na věky spolu. Jsme poslové ostrova Gormu. Odvahu musíme mít. Jsme bouře mocná. Stále cestu hledá, my musíme.
svět zachránit. Jsme poslové Gormu, s tebou ze mocná. Skála je pevná, vítr silně duje, oheň pálí, ale zmrazí. Jsme Gormiti, jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Trénink. Netrefil! Netrefil! Věži, zvyš obtížnost, prosím. Už se prostě nemůžu soustředit. Jsem strašně unavený a navíc mám hlad. Věži, zastav trénink. Dobře mluvíš, posle. Pokud ty nejsi ve formě, pak ani já. No. Dobrý trénink, brzy na viděnou. Jejde. Super postřeh, Treku. Co je s tebou, Riffé? Vždyť jsem dal těm světelným střelám pořádně na zadek. Počkej, mají vůbec střely zadek? Přesně, tancujeme tady okolo světelných střel a místo toho bychom měli hledat úlomky pečetě Elestaru a bojující Darkony. Jsme poslové nebo jsme srabíci, co už to vzdali? Potřebujeme trénovat. Poslové mohou zavolat vždy pouze jednoho Gormita. Tak abychom se mohli postavit Darkonům, musíme fungovat jako tým. Nejsme připraveni. Ty možná nejsi, ale já jo. Musíte svou hrdost nechat stranou a naučit se starodávným způsobům poslů. Já ti ukážu nové způsoby poslů. Grede, nepodařilo se ti přinést Elestar, ale oslabil si starou věž. Zničím starou věž, můj pane. Mál bych. Ticho, nebo skončíš v jámě nářků. Pozor na nové posly, Xatore. Stará věž si je vybrala moc dobře. Jsou daleko silnější, než by se mohlo zdát. Ano, pane. Ukážu jim, co dokážu. Gormiti, elementární síly! Sílo ohně! Povolám tebe, Vulkáne! Kde je nepřítel? Žádný tu není. Zavolal jsem tě, abychom trénovali. Trénink? Kdo potřebuje trénink? Já vím, ale ty nechceš ostatním ukázat, kdo je tady nejlepší? To chci, i když je jasný, že nejlepší jsme my. Takže, představ si, že tato skála je špinavej Darkon. Víc? Víc, víc! Soustřeď se, teď tě v tom nenechávej! Magma koule! Jo, tak tohle je trénink. Uděláme smršť. Smršť meteoritu. Au, jsou opravdu silní. Na co koukáte, vy nešikové? Gormit a jeho posel jsou... Silní, pane, co máme dělat? Neboj se, červe. Už dlouho takhle silní nebudou. Cítíš to? Co? Chvění po těle? Něco se děje. Přírodní rovnováha je narušená. Podívej, věž vytváří ochranný štít. Co? Ukázali jsme té skále, kdo je tady šéf, nebo ne? To si píš, jo, chudinka skála. Jdi a přiveď další posly. Ukážeme jim, že oheň je nejlepší.
Přivedu. Za chvilku. Hele, stíníš mi. No? Klid, prcku. Raději si trochu odpočiň. Jo, my ho pohlídáme. Co to bo? Počkáme si na tvoje kamarády. Raději se rozdělíme, tak toho víc prohledáme. Ne, musíme zůstat spolu. Musíte myslet jako tým. Přesně, když se rozdělíme, daleko snadněji padneme do zajetí. Riffe! Co zase děláš? Ty jsi zkoušel na liáně přeskakovat ze stromu na strom? Je to pást! Obávám se, že tvůj přítel má pravdu. Je to skutečně pást. Xator! Dostali jsme je, pane, vyhráli jsme své páni Gormu a já budu baron. A já budu princ. Ticho, červy, a přiveďte posly, ať vidí zkázu té své nádherné věže. Já jsem baron, ty přiveď posly. Já jsem princ a princ je víc než baron, udělej to ty. Wow. Je, vraťte se, pane. Gormiti, rytíři živlů, sílo ohně. Povolávám tě, vulkáne! Zdravím, posle. Potřebuješ další trénink? Ne. Nepřátelé. To není fér, měli jste být úplně vyřízený. Já jsem posel ohně, já se nikdy nevzdávám. Meteor smršť! Jo, pěkný, díky, kámo. Slabota, tohle mělo k souboji hodně daleko. Stará věž je napadena. Na co čekáme? Pojďte, poslové, následujte mě, vyhrajem! Riffe, nejsi ve formě, abys mohl dál bojovat. Věř mi, zaženeme toho Darkona zpátky do Darkoru. Tvoji ochránci ztrácí sílu, věži. Dnes konečně padneš. Ten, kdo dnes padne, budeš ty, Darkone. Vulka. Hej, já jsem tady taky. Blesko smršť. Meteor smršť. Ubohé. Vzdej se, Gormite, tvůj posel sotva stojí na nohou. Nemůže ti dodat dostatek energie. Můj posel je jako já, Darkone. Nikdy se nevzdává. Promiň, vulkáne, ale tentokrát bychom asi měli. Riffe, oheň se nikdy nevzdává. Poslechni svého posla, Gormite, a vzdej se. Proč zrovna já bych se měl vzdávat? Vzdej se ty, skočil jsi na špek. Teda, Riffe, ty jsi to zvládnu skvěle. Tak to je fakt ohnivý. Mějte se na pozoru, poslové. Myslíte si, že mě zastavíte? Blesko smršť! Nauč se mířit. Jo, než si to příště rozdáš s mocnými posly, raději předtím trochu víc potrénuj. Netrefil, netrefil. Jo! Počkej, zničím tě. Skočil jsi na špek. Gormiti, rytíři živlů. Síla kamene. Povolávám tě, Karaku. No! Ano! Kamenobití! Blesko smršť! Hej, Xathore, vypadá to, že už toho máš dost! Treku, dej do toho všechno!
Soustřeď se, Treku, zvládneš to! Ještě jsme spolu neskončili, Gormiťané! Jo! Jsi v pohodě, Treku? Mám hlad. Vedeš si dobře, strážkyně. Pokračuj v díle a udělej z nich skvělé posly. Nechat Treka bojovat s Xatorem bylo správné rozhodnutí, Rife. Fakt vražedný krknutí. Vidíš, Aoki, nepotřebujeme trénovat. Úplně stačí, když si Trek krkne a porazí celou armádu Darkonů. Jsme přátelé na věky spolu. Jsme poslové ostrova Gormu. Odvahu musíme mít. Jsme bouře mocná. Stále cestu hledá. My musíme svět zachránit. Jsme poslové Gormu. Jsme bouře mocná. Skála je pevná. Vítr silně duje. Oheň pálí. Ale zmrazí. Jsme Gormiti. Jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Stará věž. Mám tě! A střílím a boduju! Hej, kluci, bojujeme už 5 hodin. Nejvyšší čas si zbalit nádobíčko a vrátit se zpět do Darkoru. Zotobo! Štít! Bojovníci, mistry na ochrany štít! Ne! Zničili štít věže! Já nevím, co dělat! Kryj mě! Cože? Nabíjej! Tak ti to spočítáme, ty pošle! Spočítám to spíš já vám, jste obklíčení! Rife, ty jsi říkal nabít? Klid, Ikore, zafungovalo to, ne? Byla to ta největší hloupost, co jsem kdy viděla. Jsem unaven, pořád útočí na věž, pořád a pořád dokola. Potřebuji si oddechnout. Musíme najít střepy Elestaru a znovu sestavit pečeť. Vypadá to, že té se Darkoni bojí. Máš pravdu, Treku, ale my nemůžeme odejít. Bez ochranného štítu si věž sama neubrání. Potřebujeme hvězdu, aby zachránila Gorm, a věž potřebuje nás, abychom chránili my ji. Jak to ti páni udělali, že zvládli porazit Vojda hned na poprvé? Skoro se jim to nepovedlo. Věži? Ano, vyprávěj! Když se armáda Darkonů pokusila napadnout Gorm, tak se poprvé spojili pánové všech 4 království. Potřebovali pevnost, která by odolávala útokům Darkonů. Rozhodli se postavit ve středu Gormu věž. Právě ve středu ostrova jsou všechny energie nejsilnější. Tato věž byla velmi mocná. Její ochranný štít byl nerozbitný. Ne jako dneska. A co se stalo pak? Zdálo se, že válka nikdy neskončí, tak se pánové rozhodli spojit veškerou svou energii a vytvořit Elestar. Mocný artefakt, který byl tak silný, aby navždy vyhnal Darkony. Vložili do něj veškerou svou elementární energii. Pak odešli do elementárních světů. Tak proto nás Gormiti potřebují, abychom jim jejich energii vrátili. Ale Darkoni se v té chvíli rozhodli zahájit svůj vůbec největší útok na věž. Ale ne! A zničili ji! Erone, vždyť v ní jsme! Nestůj si na vedení! No, Eron má z poloviny pravdu. Ha! Jsem jenom poloviční myslitel! Jakože já přemýšlím a ty máš jenom mozek! Co jsem to řekl? Bitva to byla krutá. Dříve než pánové stačili dokončit Elestar, Gorm se sám reorganizoval a věž ztratila většinu své síly.
ale pánům se nakonec v poslední vteřině podařilo aktivovat Elestar. A právě Elestar vyhnal Vojda a jeho armádu do Darkoru až doteď. A pak jsme zachránili Gorm. Konec. Krásný příběh, Aoki. Vidíte? Věž nemá dostatek energie, aby se sama ochránila. Pokud tu nezůstaneme, Darkoni ji zničí a znovu napadnou Gorm. Takže proto trčíme tady a nemůžeme dělat nic. Jo, a nemůžeme ani znovu dodat věži energii. Počkej, a co pánové? Jsou stále hodně silní. Ty chceš zavolat všechny čtyři pány najednou? A ještě můžeme zavolat dva rytíře Gormu. Gormiti čerpají svoji sílu z živlů, které jsou všude kolem nás, jen ji nečerpají přímo, ale prostřednictvím náramků. A Aoki říkala, že toto je místo, kde jsou energie nejsilnější. Takže? Takže my bychom mohli tyto energie použít, abychom zvolali... Ne, ne, ne! Pokud budete soustředit veškerou svou energii pouze na pány, bude věž bezmocná proti útoku a Darkoni věž zničí. A nás s ní je to příliš nebezpečné. Vidíš nějakou jinou možnost? Zvoláme všechny čtyři pány! Bude to legendární! Myslíš legendárně hloupé? Gormiti, rytíři živlů! Sílo ohně! Sílo ledu! Mě ve větru! Sílo kamene! Povoláváme tě! Geryone! Tritione! Heliosi! Titáne! Jsme zase pohromadě. Strážkyně, ty víš, že poslové nás nemohou svolat všechny najednou. Já... Nemůžem opustit věž a jít hledat Elestar, když není chráněná. Potřebujeme dodat věži energii. Můj posel má pravdu. Gormiti se nevzdávají, gormiti bojují. Teď se poslové i pánové soustřeďte. Cítíte to? Všichni na Gormu to cítí. Na Gormu, ale i v Darkoru. To není normální! Jdi a varuj Lorda Vojda! Na to zapomeň, Vojd si nepřeje vytrušen a já rozhodně tomu zlopánovi nic říkat nebudu. Tomu zlobrovi. Poslové se snaží obnovit sílu staré věže. Je úplně bezbraná. Nemohu se dočkat, jak se bude Vojt tvářit, až se dozví, že znovu dodáváme věži energii. Já jsem si myslel, že Vojt je uvězněn v Darkonu. Věděla jsem to. Já jsem říkala, že je to špatný nápad. Pojďme tohle zlo zničit jednou provždy. Ne, pánové, musíte to dotáhnout do konce. Aoki! Soustřeďte se. Doufám, že bude v pořádku. Posílej malou strážkyni, aby se mnou bojovala! Já! Světelné síly jsou mocné, ale to není nic proti zlobě stínu! Aoki to dokázala! Běž znovu stoupá! Doufám, že je v pořádku. Musí být v pořádku! Zdej se, nebo je po tobě, slečínko. Příliš mnoho síly, já... Já musím chránit věž. Mám jen jedinou možnost. Co si myslíš, že děláš? Tu úplně nejhloupější
hloupější věc! Teď tě zničím! Dělejte, kluci! Nemůžu, je to hrozně... Už jsme skoro u cíle, vydrž! Teď! Dobrá práce, poslové. Uvidíme se v další bitvě. Jo! Dokázali to! Stará věž je nyní chráněna! Věž možná, ale vy ne. Nech to být! Ne! Hej, za hlupáka jsem tady já, ne? Myslel jsem, že jsem to já. Všichni jsme stejně hloupí, ale vyhráli jsme. To bylo super. A to byl jenom začátek. Opravdové hledání začne zítra. A víte, co je na tom nejlepší? Aoki umí být úplně stejně hloupá jako my. To je pravda, Aoki. Ty jsi teď jedna z nás. Jsem Polychocena. To jsem celá já. Aoki zachraňuje svět hloupými nápady. Jsme přátelé na věky spolu. Jsme poslové ostrova Gormu. Odvahu musíme mít. Jsme bouře mocná. Stále cestu hledá. My musíme svět zachránit. Jsme poslové Gormu, jsme bouře mocná. Skála je pevná, vítr silně duje, oheň pálí, ale zmrazí. Jsme Gormiti, jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Nelehká cesta. Vy neschopná armádo, poslové znovu vztyčili věž. Možná bychom si mohli položit otázku, či je to vina. Šašku, máš pocit, že teď je čas na vtipy? Musíme najít úlomky Elestaru dříve, než je najdou Gormiti. Nechte to na mě, můj pane. Ti začátečníci už nás znovu nedostanou. Ne, Xatore, ti začátečníci jsou zkušení a nebezpeční válečníci. Musíme je začít brát vážně. Ta-ta-ta-ta-ta! Rone, nebuď směšný. Ledový kluk má pravdu, kámo. Musíme začít hledat, teď jsme poslové. A nemyslím si, že by byla věž nadšená, kdybys rozbil její drahokamy. Mám to pod kontrolou, neboj se, v klidu, bav se s námi. Vidíš, mám to úplně pod... Pokud jste už skončili, Darkoni nestrácejí čas hloupostmi. Musíme najít úlomky Elestaru a dát je znovu dohromady. Jo, hledání. Zrovna jsem říkal Rife, musíme jít hledat. Hele, a kde vlastně ty úlomky jsou? Ukaž jim to, věži. Toto je kompas, který nás k úlomkům nasměruje. Takže pojďme získat ten kompas a jdeme. Ne tak rychle. Musíme splnit 3 úkoly, abychom dokázali, že jsme toho hodni. Asi nemáme na výběr. Miluju výzvy. O co jde? No, myslím, že je docela jasné, co musíme udělat. Rozbít křišťálovou kouli. Je to test síly, takže, Treku, pojď. Nemělo by to být tak těžké. Rozbíjel jsem skály ještě předtím, než jsem snědl svoji první bojotyčinku. Jo. Dámy a pánové, pohleďte na mocného Treka, slavného drtikamena. Určitě budu potřebovat něco velkého, abych do toho mohl pořádně praštit. Je to hrozně těžké. Dělej, dej do toho všechnu svoji sílu.
Pokud to nezvládne Trek, pak už nikdo. Tohle si žádá někoho rozpálenýho. Jo, makej Treku, dělej, rozbij tu kouli, jo. Erone, přestan dělat vtípky, Necho, ať se soustředí. Jo, jeď, Treku, jeď. Já nedokázal jsem to. 3 údery a je mimo. Erone, ty... Dokázal jsi to, rozbil ji. Fakt? Prostě jsi měl štěstí. Kde to zase jsme? Magická věž, zvykej si. Vypadá to na test mršnosti. Budeš muset překonat všechny překážky. Dobře, skočit na tu první, ale nezbořit ji. A podlézt tu druhou? Dávat pozor, ať tě to neschodí? Zhoupnout se na laně a zazvonit. To bude úplná hračka, můžu. Bytost a nebezpečí, tohle si žádá někoho opravdu rozpálenýho. Hup! Sleduj můj styl. Jo! Jo! Jo. Počkej. Co to? Erone, neblbni! Je elegantní. Cože? Jo. Tady. Rozbij to. Jo, ty jsi to dokázal. Pojď, Rife, zmizíme odtud. Je to nějaký test hlouposti. Dobře, a co budeme dělat teď? OK, mám to. Musíme se střelit koule. Miluju střílení, vyberte mě. Střílím nejlíp. Jen mi nelezte do rány. To se ochladilo. Jdi na to, Ikore. Sleduj, jak se něco naučíš. Minul jsem. To není možný. Musí existovat nějaký vzorec. Další bude... No. Musím přijít na tu posloupnost. Odečíst, abychom zjistili rozdíl. Ne, vydělit, abychom získali poměr. Vynásobit. Sakra. Ikore, moc ti to nevyšlo, ale ten zvuk je docela cool. Ale prosím tě, jak to vlastně myslíš s tím zvukem? Kámo, to je hudba. Pokud tu hudbu neslyšíš, tak jen sleduj. Mně to zní jako kvílení. Počkej, podívej. Jo, kluci, přidejte se. Tak jo! Ty, máš pravdu! Aoki, pojď! To je směšné. Ty jsi říkala, že musíme zdolat 3 úkoly. OK. Jo! Jo!
Jo! Kompas! Oh. Máme to! Byla to hrozná sranda. Ještě jednou? Musím uznat, kluci, že sledovat vás byla docela legrace. Nás? A co tebe? Tu, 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 tu. Gratuluji, poslové. Překonali jste všechny výzvy. Ukázali jste sílu, hbitost, inteligenci a hlavně lidskost. A je to vaše lidskost, která vás odlišuje od Darkonu. Teď jděte a najděte úlomky Elestaru. Jste na to připraveni? Jdeme zachránit svět! Jo, užijeme si to. Jo! Jsme přátelé na věky spolu. Jsme poslové ostrova Gormu. Odvahu musíme mít. Jsme bouře mocná. Stále cestu hledá. My musíme svět zachránit. Jsme poslové Gormu. Jsme bouře mocná. Skála je pevná. Vítr silně duje. Oheň pálí. Mrazí. Jsme Gormiti, jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Správný vítr. Budíček, vstáváme! Ja, ja, ja! Útočí na nás? Kolik je hodin? Pojďte hledat. Teď, když máme kompas, tak se můžeme pokusit najít úlomky Elestaru a zachránit Gorm před Darkony. Cože? Teď? Teď nemůžeme jít. Potřebujeme pevné boty, jídlo, vodu a jídlo. Máme dost jídla? A jak vlastně daleko jdeme? No, je to, myslím... Ty pořád nemáš ani páru, jak ten kompas vlastně funguje, že jo? A věž to taky neví. Nebo mi to nechce říct. Podle mě má ta věc jen špatný příjem. Myslíš, jo? Jo, zkus to držet takhle. Takhle? Trochu výš. Teď zvedni druhou ruku. Teď pravou nohu nahoru a teď druhou nohu. Jseš si jistý? Mm-hmm. Já... Hej! Ne, ty jsi trefil kompas! Já to jsem nechtěl. Rone! Počkej, podívej. Zasáhl si ho elementární energií a teď konečně ukazuje... Na tebe, že by oheň způsobil, že ukazuje směrem k ohni? Elestar vznikl spojením dílků elementární energie a světla. Stejného světla, které používá k vytvoření ochranného štítu, takže pokud nabiju kompas svým světlem, tak možná... Funguje to. A tady musíme hledat úlomek Elestaru, není to daleko. Bezva, jde se hledat. Poslové jsou na stopě úlomkům. Používají ten primitivní gormití artefakt. Ale my máme tu opravdovou moc. Vidím úlomek. Je aktivní. Elestar bude celý náš. Ten kompas je skvělej. Takhle ty úlomky najdeme, co by dup. Tudy. Cítím to. Cítím, že zase dostaneme nářez. Co se děje? Ten kompas je nějak zmatený.
Myslíš, že by mohly být v lese dva úlomky? Dva úlomky? Já to věděl. Znovu dáme dohromady Elestar. Takže pro který úlomek půjdeme nejdřív? Samozřejmě, že pro oba. To nebyl dobrý nápad se rozdělit. Byl to skvělý nápad. Jak můžeme najít úlomek bez kompasu? Je tady? Nebo tady? Nebo tamhle? Kompas ukazoval tamhle tím směrem, přímo za nosem. Je to snadný. Myslím, že se větrníčci nikdy nenaučí chodit rovně. Rovně tudy? Nebo rovně tamhle? Nebo rovně okolo? Tudy. Ztratil se. No, tak to my všichni. Mech v dolní části stromu nebo hvězdy na noční obloze nám mohou pomoci najít cestu. Hele, to je portál. Vidíš, ten kompas se s námi zahrává. Takhle ten úlomek nikdy nenajdeme. Pokud to náhodou není tohle. To nevypadá jako úlomek. Možná z tohohle úhlu? Není to úlomek, ale mohlo by to být něco, na co kompas ukázal. Aoki nám řekla, že kompas reaguje na energii a tenhle portál vypadá, jako by byl vytvořen čistou energií. Temné energie. Pouze darkoni mohou otevřít portál. A pokud nejsou po ruce... Oni přece také hledají ten úlomek. Nemáme čas, abychom varovali Rifa a Aoki. Ne, musíme to vymyslet jinak. Gormiti elementární síly! Hněve větru, povolávám tě, Zefire! Že jo, kluci? Zdravím, posle. A další posly také. Co se děje? Trénink? Bitva? Nebo jen hluboce přemýšlíte? Hele, Zefire, musíme se dostat k našim přátelům dřív, než tam budou darkoni. Potřebujeme... Rychlost větru! Jsou moc natěšení, to se mi nelíbí. Držte si klobouky! Tornáda! Co si tím myslel? Snad ten úlomek bude pravý. Tady, mám ho! Vznáší se přímo tady. To vypadá jako úlomek větru. Každý kousek Elestaru se skládá z jednoho ze čtyř živlů. Zrovna tenhle je takový neklidný, jako větřík a jako Eron. Ale jak ho chytíme? Teď už asi sotva. Přineste mi ten střep. Byli jsme tu první. Je můj. Dělejte, než... To bylo super, že jo, kluci? No, poslové, zdá se, že vaše záchranná mise selhala. Nemůžete se ani hnout, tak jak chcete přivolat gormity? Co? Nadali jsme jim to, co? Myslím, že já. Ale ne, máš pravdu, jak zavolám gormity. Cože? Já to zapomněl, už jsem jednoho zavolal. Blázne! Vichřice! Prohráli jsme zase! Jo! Ahoj, Xatore, teď je řada na tobě. Erone, soustřeď se! Zefire, vrať se do svého království. Ty pro mě nejsi žádný soupeř. Blesko smršť! Ne, ne, tady! Zkus to znovu! Přestaň! Postav se mi, bojuj se mnou! Dobře! Vy, Pixice!
Teď to skončíme. Skázoblesk! Ksadhor rozložil Zefira! Mrkej, teď se seznámíš s větrnými kluky. Koukej na... Hele, Ksatore! Ze zhora nevypadáš tak silnej! Vyčsice! Vyčsice versus Darkon 1-0! OK, takže jsme poslali Ksatora zpátky do Darkoru, ale jak chytíme ten střep? Aha, ty myslíš tenhle úlomek? Hele, věcíček chytil ten úlomek hned na poprvé. Co tomu říkáš, Ikore? Někdy si nejsem jistý, koho nenávidím víc. Jestli Darkony nebo Erona. Dokázali jsme to, naše první výprava! Ano, kompas nás dovedl k našemu prvnímu opravdovému vítězství. Jo, jdeme rovnou za vítězstvím. Jsme přátelé na věky spolu, jsme poslové ostrova Gormu, odvahu musíme mít. Jsme pouze mocná, stále cestu hledá, my musíme svět zachránit. Jsme poslové Gormu, jsme pouze mocná, skála je pevná, vítr silně duje, oheň pálí, ale zmrazí. Jsme Gormiti. Poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Turnaj. To nemá cenu. Nemůžu ten kompas dobít. Nemám dost energie. Vím, jak ti asi je. Tady, dej si boj o tyčinku. Díky, ale nedám, Treku. Potřebuji čistou světelnou energii. Půjdu meditovat do lesa. A my co? Máme na tebe čekat. Nuda! Můžete si zahrát taflu? Věži? Miluju taflu. Jen jedna věc, kluci. Myslím si, že Vojt cítí, když chcete povolat Gormita. Takže prosím, teď ho nevolejte. Mám červený. Ne, červený mám vždycky já. Klid, Riffe, stejně je to hra pro děti. V Království ledu máme turnaje. Jo, chci turnaj. Dobře, ale nemůžeme povolávat více než jednoho Gormita. A ještě k tomu, když jsme ve věži. Ale Aoki řekla, abychom ne... Aoki řekla nepovolávat Gormita a my nebudeme povolávat Gormita. My povoláme Gormity hned 4. Povolávám tě, Vulkáne! Povolávám tě, Zefire! Povolávám tě, Karaku! Sílo ledu, povolávám tě, Akile! Co to má znamenat? Povolali jste nás do věže? Neuposlechli jste rozkazu strážkyně? Abychom soutěžili v turnaji? A rozhodlo se, který živel je nejsilnější. Ano? Super nápad. Ledíku, připrav se na porážku. Já ještě nikdy neprohrát. Odsouchnu vás. Jo! Dále vzplanutí energie ve věži. Grede! Co? Zjisti, co se tam děje a dej mi vědět. Rozkaz, můj pane. Nádech, výdech. Cítím klid lesa. Cítím světlo.
Takže vítr proti ledu a oheň proti skále. Dobře, vy odvážní bojovníci. V tomhle turnaji je jen jedno pravidlo. První, kdo si stoupne mimo kruh, prohrává zápas. Páni poslové a páni gormiti, v tomto rohu přivítejte led! Rife, tady není žádný roh, je to kruh. A ve druhém kulatém rohu přivítejte vítr! Nejprve pořádná rozcvička, abychom se vyhnuli zraněním. Hup, hup, hup. Ukážeme jim pravou sílu ledu. Ledobití! Ne? Minul! Aha, chladný vánek! Ne? Tihle větrníčci neberou nic vážně. Tak je to naučím. Soustřeď se. Stretching, protaženíčko, neflákat se. Ero ne. Teď, k ledobytí. Hup, hup. Co to k sakru? Hej, takový krásný rampouchy. Leďáčci, skončili jste. Cože? Cože? Vy jste začali zápas beze mě? Neuvěřitelný, vítr zvítězil v prvním kole. Jo, to byla brnkačka. Ne. Jo. Ty se teda uměj ponořit do hry. Aha, koho pak to tu máme? To je ta bezmocná. A žádný z těch otravných poslů v dohledu. Nemůžu se dočkat, až uvidím Boydu v obličej, když přivedu samotnou strážkyni. A po snadném vítězství větru proti ledu... To se nepočítá. Další bitvě se skála utká s ohněm a davy šílí. Ha, hrajme fair a udržujme přátelskou atmosféru, jo? Jasně, v duchu fair play, to je o co tu jde. Meteor smršť! Hej, soustřeď se, Trenku, pozor na ohnivánky, podvádějí. Máme nobytí! Je na čase, aby pocítili sílu ohně! Vypadá to, že obě strany jsou vyrovnané. Narvák drama! Těm vašim útokům odoláme až do konce světa. Skála nikdy neustoupí. Má pravdu. Ledaže? Ty si vážně myslíš, že Karak neporazitelný uklouzne po pár kostičkách? Jo. Trenku! Tohle je směšné. To není fér. Co? Skálo si ze hry, bod pro ohniváky. Takhle nebojují opravdoví gormiči. Chyba. Praví gormiti se chopí každé příležitosti. To je proti pravidlům. Větrníci a ohňáci jsou šejdízi. Říkal jsi, že chceš červené, dal jsem ti červené. A všechny ostatní. Musíš uznat, že jsme nejlepší. Ne, my jsme nejlepší. Ne, my jsme nejlepší. Jste podvodníci, protože my jsme nejlepší. Kluci. Aoki. Měla jsem pocit, že jsem vás žádala, abyste... Nepovolávali gormity? No, ahoj, Aoki, jak šlo meditování? My tady totiž, víš, my tady hrajeme taflu. No, no jo, fakt, je to zábava.
Potřebuju se soustředit. Okej, jen buďte potichu. Tyjo, to bylo ofous. Bylo by rozumné ten turnaj zrušit. No, pro vás určitě. Jo, protože jsme vám to pěkně nandali. Já potřebuju klid. A mám tě. Co se tady děje? No, hrajeme taflu, samozřejmě. Aha, nechala si otevřené dveře, ty ufňukanej malej strážníčku. Co? A najednou bojujeme proti Darkonům. Ledostřelo! Cože? Kamenobytí! Ale... Pixice! Počkej! Magma koule! To není fér. Dobrá práce. Jako za starých dobrých časů. No, bojovali jsme s Darkony. Musíš nám věřit. Věřím. Věřím ti, ale řekni mi, co je tamhle to? Jsme přátelé na věky spolu, jsme poslové ostrova Gormu, odvahu musíme mít, jsme bouře mocná, stále cestu hledá, my musíme svět zachránit, jsme poslové Gormu, jsme bouře mocná. Jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Megašelmy přichází. Kluci, kompas lokalizoval nový úlomek Elestaru v království ledu. Musíme se tam dostat a musíme se tam dostat rychle, dřív než Darkoni. Ale jak? Pěšky nám to tam bude trvat týdny, měsíce. Cože? Ty neumíš létat? Cože? Nikdy si neuvědomím, že nenáležíte ke světlu. Počkejte, promyslím to. Jsi si jistá? Věž říká, že můžete využít obršelmy. Obršelmy? Sice nevím, co to je, ale jednu z nich bych mega chtěl. Pyron, Goro, Kryos a Vrago vás povozí po celém Gormu. Pokud budete chtít, aby se objevili, přivoláte je svým náramkem, takhle. Vzývám tě, Šelmo! Pyrone! Goroku! Kryosi! Vrago! Neuvěřitelné! Jsou úžasní! Pojďme závodit! Kdo prohraje, je prošlá bojů tyčinka! Pokud chcete na šelmách jezdit, musíte s nimi navázat spojení. My v zemi kamene ovládáme moc dobře umění ochočit si zvířata. Koukni na to, hele, Goroku, když mě necháš se na tobě projet, rozdělím se s tebou o... Hele, taky jsem měl hlad. Jsou to zvířata, když chceš, aby tě respektovala, musíš jim ukázat, kdo je pán. Okej, možná si tady páníček, ty. Mistře draku, tady jsem, poleď dolů, halo, tady, nebo tady, halo, tady, nebo tady, nebo tady, nebo tady. Bude to těžší, než jsem si myslela.
Kluci, koukejte, já jedu! Auky, tyhle šelmy, to byl teda nápad. Ty nás nikdy nebudou poslouchat. Hele, proč to házíte na mě? Promluvte si s věží. Jasně, vždycky je to vina věže. Představila ses jako strážce věže, že jo? Takže... Nezvyšujte hlas, jen to zhoršujete. Trochu mi chybí ten klid v mojí dobré zemi kamene. Počkej, mám to! Co děláš? Tyhle mega šelmy nám mají pomoci v našem hledání, že jo? Takže na ně skočíme všichni najednou a oni nám pomůžou, je to tak? Správně. To dává smysl. Možná. Jedna, dva a tři. Jdeme na to! Já! Já! Pozor, tyhle mega šelmy budou mega skákat! Podívej, rozbili tvůj štít! Viděla jsi to taky, věže, to není dobré! Tak už vím, proč se jim říká mega šelmy! Myslel jsem, že v zemi ledu bude novíš větší zima. Kde to k sakru jsme? Určitě ne tam, kde bychom měli být. Je to klídek, širé pláně. To je poušť Murzuk. Jsme v říši kamene. Jsem doma. Ha? Tak to jsme hodně, hodně daleko od úlomku. To s tím letem nebylo moc chytrý. Hele, já alespoň něco zkusil, ale co jsi vymyslel ty? Jo, zkusil zhloupost, jak se teď asi dostaneme zpátky do věže. Už to cítím. Megaskok. Ti poslové jsou lehkomyslní. Nechali věž úplně bezbranou. To byla od nich obrovská chyba. Ne! Darkoni, zničte starou věž! Ne! Věži, jak dlouho tě bude trvat, než obnovíš svůj ochranný štít? To je až příliš dlouho. Hej, jdeme z cesty! Blesky, blesk! Za tobo! Musíme varovat posly! Ty jsi ale osel! Ne, ty jsi osel! Já to řekl první, což znamená, že ty jsi osel! Ne, ty jsi osel! Ty jsi hloupější! A ty jsi nejhloupější! Co, ztratil ses? Kámo, a já myslel, že jsi tady doma. Poušť Murzuk je velká, možná nám pomůže kompas. Auky! Poslové, Darkoni útočí! Musíte se dostat zpět do věže! No, dvě megašelmy se zrovna kočkujou. A dvě vypadají docela... ztraceně. Počkej, co jsi to říkal? Říkal jsem, že se dvě megašelmy kočkujou. A zrovna přestali. To je ono! Na co jsi myslel, když jsme vyskočili na šelmy? Myslel jsem na to, jak mi hrozně chybí poušť. A skončili jsme na poušti. Pojďme si dát závod! Měl jsem taky hlad. Ukažím, kdo je páníček. Haló, tady jsem, nebo tady, nebo tady. Kluci, už to chápu. Megašelmy jsou jako my, myslím tím, že jsou napojené na naši mysl. Blbost, já teda rozhodně nejsem jako tahle obrovská hromada chlupů. Vůbec nejsem jako on. Tohle měla věž na mysli, když mluvila o spojení mezi námi a megašelmami. My se s nimi nepotřebujeme propojovat, my s nimi již jsme propojeni. Už chápu. Máš pořád hlad? Protože já, jo. Tak jo, jsme jak jedno tělo, jedna duše.
Odpusť mi, Kryosi. Ještě jsem se nepředstavil. Jmenuji se Ikor. Všiml jsem si, že jsi taky rád hůru nohama. Máme rádi stejné věci. Byl jsem až příliš zbrklý, takže vlastně ty taky. Promiň. Buď hodný chlapec. Můžu na tebe naskočit? To je fakt hustý. Přátelé, Gorm je v ohrožení a potřebujeme vaši pomoc. Všichni soustřeďte se na starou věž. Jděte! Je jich příliš mnoho. Stará věž je téměř dobytá. Tentokrát tě tví poslové nezachrání. Nazdar, chlapáku. Chyběli jsme ti? Ne, pěšáci, soustřeďte plamen na... Tak se ukaž! Raději to vzdej! Ne! Ha! To koukáte, letím na drakovi. A co vy? Skvělý pravý hák. Haha, nandal jsem to, kámo. Dnes jste udělali hloupou chybu, poslové, a brzy uděláte další. Já si počkám. Jo! Prej hloupou. Kdo je tu hloupý? My ne. Teď se můžeme rychle pohybovat po celém Gormu, najít všechny úlomky Elestaru. Ale pamatujte, ty megaskoky na megašelmách si nechejte mimo ochrany štít věže. Jasan, Gorme, my tě ochráníme. Jsme přátelé na věky spolu, jsme poslové ostrova Gormu, odvahu musíme mít, jsme bouře mocná. Stále cestu hledám, my musíme svět zachránit, jsme poslové Gormu, jsme bouře mocná. Jsme Gormiti, jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Bouře temna. Mezi těmi bezcennými runy musí být někde zmínka o tom, jak najít střepy Elesta. Krede! Pane, ničeho jsem se nedotknul. To se probudil úlomek větru, Grede. Vypátrej ho dřív, než ho najdou ti poslové. To je tragédie. Podívej, moje tyčinky jsou zmrzlý. Jo, to je skvělý. Jeden z úlomků větru se zrovna probudil. Na věž se žene mrazivý vítr, takže Aoki zapla kompas. A podívej. V říši ledu se nachází jeden úlomek větru. Jdeme na věc! Jo! Je hrozná zima. Jo, všude dobře, doma nejlíp. Už tam skoro jsme. Zima! Uvěrká zimu nenávidím!
přece úlomek větru, my vám bulové štít temná. Pořád zima, není nad to bojovat s Gormity ohně. Ten úlomek je tamhle. Musíte jít v mých stopách. Tady v říši ledu stíny tvoří černý led. Stíny také zakrývají zmrzlá jezera a díky nim nic nemůže spustit lavinu. Říše ledu je seriózní říše, pánové, pro seriózní lidi. Lavina! Hrýte se! Kryjte se, Ikore, ty jsi srandista. Filkir? Ale ne. Tohle je jeden z těch lidí ledu, o kterých jsi mluvil? Nemáš smysl pro humor, bratranku? Bratranku? Rodinu si nevybíráme. Tohle nebylo legrační, Filkire, bylo to nebezpečné, bezohledné a nebylo to vůbec vtipné. Tvářil ses dost legračně. Co tady děláš? Pán poslal nás skauty na průzkum, abychom zjistili, odkud přichází ten nový ledový vítr. Tak to se můžeš hned vrátit na hrad a vyřídit pánovi, že poslové Gormitů se o všechno postarají. Zotobo, našel si starou věž? Našel, takže můžeš jít domů, Filkire. Poslal mě král a jak znáš pána, takže já jdu s vámi. Ikore, Filkir má povinnosti, které musí splnit stejně jako my. Jaké další zvuky umí tahle zajímavá věcička? Erone, zapomeň na to! Už nefouká! Možná se to rozbilo! Jen znovu usnul. Popadněme ho, než se znovu probudí. Jen pojďte za mnou. Buďte v klidu a soustřeďte se. Ne? Super! Kluci, neblbněte! Podívejte! Ne? A to je ten úlomek? A co je tohle? Darkoni! Ať to nechytí! Pozdě mi, poslové, mám jí tu vaši cenou věcičku. Doufám, že to nebyl jenom žert s tou věží. Nikdy nežertuju. Gormiti, rytíři živlů, sílu ledu! Povolávám tě, Hydrosy! Fakt krede. Ledomet! Štít temná! Ledomet! Teda, jak efektní! No tak, dárku, nedej sem ten úlomek po dobrém. Jestli ho chceš, tak si pro něj pojď. Tak tomuhle říkám vítr. Wow, silnej. Jo, úplná vychřice, jsem dobrý. Posle, potřebuji, aby se soustředil. Pořádně se soustřeď, nebo už to tornádo neudržím. Ikore, podívej. Teď je řada na Eronovi, bratránku. Ne, zvládnu, jen potřebuju. Ikore, úlomky jsou tvořeny čistou energií. Gret nás dostal, neber to na lehkou váhu. Čas na taktický ústup.
Vyhrál jsem, poslové, vyhrál jsem. Ještě ne, ty jeden bojovníku. Gromiti, rytíři živlů, povolávám tě, Tyfone. Už teď jsou všechny vaše problémy vyřešený, poslové. Tyfon je zde. Kde je problém? Ten úlomek, potřebujeme ho získat. Můžete to považovat za hotovou věc. Hněv větru! Teď vám ukážu, jak vypadá pořádná bouře. A teď zkombinuju obě svoje schopnosti. Vítr Darkahu! Hněv větru! Tajfun je sice mocný gormit, ale nemůže najednou porazit hned dva útoky energií. Potřebujeme povolat pána. Promiňte, už nemohu, jsem tak vyčerpaný. Tyfonovi stačí jedna dobře mířená rána a pošle Greda zpátky do Darkonu. Musíme to nějak vymyslet. Pojď, bratránku, přece nenecháme toho vejtahu vyhrát. Ne tady na našem písečku. Jasně, že nenecháme, ale chci to nějaký dobrý nápad. Tajfun potřebuje jediný přesný zásah, v tom má Trek pravdu. Já jsem nejmocnější Darkon ze všech a zničím vás. Lavina, sníh, co to je? Tyfone, teď! Hněd ve větru! Ne, můj vítr, vrať mi ho! Chceš vítr? Máš ho mít! Tornádo! Spojem ty vejtahu! Bylo ta energie. Levou zadní. Nějakou tu srandu jsme si užili, ne? Vidíš, legrace musí být. Zrovna teď si v Darkoru někdo moc legrácek neužije. Jsi k ničemu, zase ti to nandal. Víte, pane, byla tam hrozná zima. Než se vrátíme do staré věže, schovám úlomek do bezpečí kompasu. Země ledu je drsná, ale spravedlivá. Dnes jsme vyhráli. Putování za úlomky pokračuje, ale... Hele, sám si říkal, že jsou vtípky skvělý. Dnes by asi bylo lepší nechat ty Darkony vyhrát. Příště jsem natahu já. Jsme přátelé na věky spolu. Na poslové ostrova Gormu odvahu musíme mít. Jsme bouře mocná, stále cestu hledá. My musíme svět zachránit. Jsme poslové Gormu, jsme bouře mocná. Skála je pevná, vítr silně duje, oheň pálí. Jsme gormiti, jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Ztracen v jeskyni. Bleskosmršť. Vejdi, Kogu! Ksator je stále silnější a silnější. Pomalý, kameňáčku. Treku, překážíš. Promiň, jsem nešiká. Dávej pozor, nemůžu být všude. Promiň, já nejsem ve formě. Bojovníci, zautočte na toho červenýho prcka.
Riffe, soustřeď se! Aoki, nemůžu se soustředit na útoky a ještě se k tomu vyhýbat prstencům! Treku, chytej a drž kompas, musím chránit Riffa! No. Ale ne, ne, ne! Kluci, ten lump stínu, on... Kluci! Vraťte se, ty, vojáčku! Hej! Možná jsem měl počkat na ostatní. Ne? No ne, výborně. Tak tentokrát se mi to moc nepovedlo. Snad si kluci všimnou, že jsem se ztratil a začnou mě hledat. Kluci, vypadá to jako, že jsme něco ztratili. Jo, prohráváme tuhle bitvu. Skoncujte to s nimi! Co jsem si vlastně myslel, nenajdou mě, nikdo neví, kde jsem, ani já to pořádně nevím, jsem v nějaký jeskyni, úplně sám a nemám tyčinky. Co kdybych zavolal Gormita? To bych nedělal. Co? Proč? Kdo to? Už mluvím sám se sebou? Ty jsi moje svědomí? Ano, jsem tvoje svědomí. Proč? Proč nemůžu povolat Gormity? Řekni moje svědomí. No, protože jsme tu kvůli tobě uvízli. Máš pravdu. Jsme tady kvůli mně a mé nešikovnosti. Takže už nejsi hoden svého elementárního náramku. Ale... Slyšíš, jsem tvé svědomí a vím, co je pro tebe nejlepší. Hoď náramek na zem. No, to jsem čekal. Nejsem hoden být poslem. Ha? Jsi hlupáň! Ty nejsi moje svědomí. Jsi zloděj, ty podvodníku jeden. Nikdy mě nechytíš! Ne, ne! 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 Zkus to, máš babu kamenáčku! Pomalej! Národ kamene není ten nejrychlejší, ale vy, bojovníci stínů, umíte být jenom rychlí. Mám tě. Občas rychlý znamená být hloupý. A teď mi vrať můj náramek, nebo... Nebo co? Nemáš žádnou zbraň, kamňáčku. Šikromet! Chce to nějaký plán. Kéž by tu byl Ikor, tomu jde plánování mnohem lépe než mě. Pojď, Satore! Výborný plán, Ikore! To jsem fakt nevěděl, že tyhle blesko smrště se proti ledovým zdím znásobí. Nemáš žádnou zbraň, nemáš žádnou zbraň, Šikromet! Mysli, Treku, mysli. Led je jako kámen a kámen je tvoje království. Zastaň! Dobře. Cože, vyhrál jsem? Máš kompas, máš můj náramek, ale... Trčíš tady stejně jako já. No, pěkně si to zvoral, kamňáčku. Ty a já můžeme najít cestu ven, pokud budeme spolupracovat. Dobře, ale tvoje věci ti nevrátím. Leda bys mě zastřelil, kamňáčku. Zatím tě nezastřelím a jsem kamňák. Moje slovo je pevné jako kámen. No a co budeme dělat teď, kamňáčku? Musí tady někde být další východ. Jsem kamňák, led je jako skála, všechno vím, všechno znám a teče mi mlíko po bradě. Mám návrh. Podívej, věděl jsem to. Pokud se dostaneme k tomu otvoru, dostaneme se ven. Moji kamarádi tu bitvu už určitě vyhráli i beze mě. Kluci, oni nás porazí! Soustřeď se, Riffe, soustřeď se! Soustřeď se, soustřeď se! To je fakt strašný. Ne, nejsi tak špatný, vojáčku. Možná bys mi mohl konečně vrátit můj kompas. Proč, líbí se mi? Moc hezky svítí. Nikdy ti ho nevrátím, kamňáčku.
Úlomek a svítí čím dál tím víc. Opatrně. Úlomek, ne. A jak krásně volí. Počkej, ten střep potřebujeme pro Elestar. Ne. No. Ne. S Bohem, kameňáčku. Je čas se znovu stát poslem. Gormiti, rytíři živlů! Rytíři kamene! Povolávám tě, Hiroku! Rozpráším je! Počkej, kde jsou darkoni? Někde venku. Promiň, Hiroku. Nechal jsem toho vojáčka stínu upláchnout, bohužel i s úlomkem ohně. Žádný problém. Vybral jsi správného Gormita. Skoč mi na záda. Jsem ten nejlepší z nejlepších. Walt mě určitě hodně pochválí. Nechápu to, skoro to vypadá, že Xatora neporazíme, jako kdyby nám tady něco chybělo. Nebo někdo. Máš pravdu, posle, ale už je zpět. Cože, proč odešel? Poslové, tentokrát je to váš konec. Xatore! Jsem ten nejlepší z nejlepších, podívej! Já! Říkám návrat. Raději půjdu. Ne tak rychle, vojáčku. Ale slíbil jsi, že mě nezastřelíš. Jasně, a kameňáci drží slovo. Můžeš jít. Xatore, počkej na mě! Xatore! Jak? Co? Kam? Ahoj, kluci. Aoki, tady máš svůj kompas a úlomek ohně. Vypadá to, že jsi byl nakonec ve formě. Myslím, že asi ano. Kluci, to bylo skvělý. Hiroku, plácneme si. Ne, ne. Dělám si legraci. Jsme přátelé na věky spolu. Jsme poslové ostrova Gormu. Odvahu musíme mít. Jsme bouře mocná. Stále cestu hledá. Musíme svět zachránit. Jsme poslové Gormu. Jsme bouře mocná. Skála je pevná. Vítr silně duje. Oheň pálí, ale zmrazí. Jsme Gormiti. Jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti v království ledu. Ano, Vojt měl pravdu. Ten úlomek má obrovskou sílu. Cítím to. Budeme nepřemožitelní. Nepřemožitelní? Ha, ha, tohle je konečně ta správná zima! Tak přesně tuhle zimu nenávidím.
Proč jsi povolal Hurika? Povolal si Gormita ohně uprostřed ledového jezera. Chtěl ses snad ohřát? Ikor má pravdu, Rife. Gorok se málem utopil. Nemůžu uvěřit, že jsme pořád v království ledu. Měli bychom být ve staré věži, tam je teplo. Fakt jsme museli jít navštívit tvýho tátu. Když Véta řekne, že máme něco udělat, tak to musíme udělat. Už jsme tady, jsem doma. Wow! Tady bydlíš? A co vlastně tvoje rodina dělá? Táta tady všemu šéfuje. Co? Taková rodinná firma. Takovej barák, mohli by si aspoň zapnout topení. Otče? Princi Ikore, vidím, že si do našeho domu přivedl Gormita ohně. Víš, že oheň není v království ledu vítán. Ikorův táta je ještě vážnější než Ikor. Otče, já... Ikore, je čas ukončit pátrání po staré věži. Nikdy ji nenajdeš. Ale... Nikdo ji nenajde, je to jen legenda. Je nejvyšší čas, abys byl tady a učil ses, co znamená být králem, aby ses naučil vládnout. Ale my jsme ji našli. Našli jsme starou věž. Nesmysl. Je to pravda, vaše veličenstvo. Jsem strážkyně věže. Učím je důležité věci. Třeba, jak bojovat s darkony. Zadrž, dost té hry naposly. Sundej ten nesmyslný kostým. Jsi budoucí vládce království ledu. Cože? A jako takový se musíš podle toho chovat. Ale... Poručíku Sorkosi, co se stalo? Vaše veličenstvo, nějací podivní tvorové se blíží k hradu. To jsou darkoni a zmocnili se úlomku. Otče, nech to na nás. Už jsme se s nimi setkali. Tady není teď čas na hry. Ale... Svolej armádu, okamžitě odjíždíme. Princi Ikore, zůstaň tu i se svými přáteli, i s tím ohnivákem. To je rozkaz. Ano, otče. To je moje nejlepší jednotka království ledu, ty obludo. Již tisíce let se stará o naše bezpečí a zatím vždy zvítězila. No, nic netrvá věčně. O tom se teď docela přesvědčíš. Ty i poslové. Co? Ikore, asi tvýho tátu dost zaskočili. Vůbec neví, s kým má tu čest. Ale co teď? Je král. Nařídil nám, abychom zůstali tady. No, ale neříkal, jak dlouho. Teď už nás nic nezastaví. Útok ledu! To boje, Gormite! Hele, Darkone, už jednou jsme vás porazili. Je logické, že zase zvítězíme. Kdo ví, teď máme sílu vašeho drahocenného Elestaru, Gormite. Vypadají dost studeně, proč je tady taková zima? Ha, rozlučte se se životem, vy bojovníci stínu. Cože, ale počkat, to ne. Ale ano! Ano! Ledové krystaly! Poslové, postarejte se o vojáky z Čínu. Strážkyně, ty chraň krále. To by šlo. Já! Ledokříšť! Ledozlo! Potřebuji své světlo, abych mohla rozmrazit krále. Pomozte mi někdo! Tati! O, tvoje energie slábne, Akilosi. Kde máš svého posla? Ještě si nevyhrál, Darkone. Světlo zažene tmu! Světlo zažene tmu!
Ikore, přikázal jsem, abyste zůstali v hradu. A kdo myslí, že povolal toho velkýho chlápka? Jak tak na to koukám, Gormite? Nevydržíš ani trochu zimy. Bojovníci, skoncujte tamhle s těmi. Síla Elestaru není určena pro Darkony, Grede. Nemůžeš ji použít. Slyšte rozkazu. Dobijme tuto pevnost. Ikore, musíš se soustředit. Musíš pomoct Akilovi. Ne, to nemá smysl. Gred má sílu ledového úlomku Elestaru. Zase se vyhýbáš povinnostem. Tohle všechno je učíš. Ikore? Rife, musíš povolat zpět Hurika. Je mi hrozná zima. Povolat Gormita ohně do království ledu? To zakazuju. Řekni tomu ohnivákovi, že musí poslechnout rozkaz. Promiň, otče, tomu neřeknu. V boji proti drakonům jsem se naučil, že musíme spolupracovat. Led, kámen, vítr a oheň. Akile, odejdi. Tak, Gormiti, pokloňte se teď vašemu pánovi. Postarej se o vojáčky stínu, já budu chránit Rifa. Jasně. Hej, vojáčci, tady. Ne. Rife, jdi na to. Gormiti, rytíři živlů. Moci ohně. Huriku! Doufám, že tentokrát to bude důležitější než minule. Na to vem led. Vojáci, pošlete trochu ledu tomu Gormitovi. Ledové krystaly! Já nemůžu. Ne! Poslové, vzdejte se moci Darkonu. Nyní jste pod vládou pána Vojda. Ikore, to je naše prokletí. Rife, soustřeď se. Nemůžu, je mi taková zima. Dělej, chceš, aby si táta opravdu myslel, že jsou lidé ohně slaboši? Wow. Vidíš, Ikor nakonec není tak úplně k ničemu. Dobrá práce, poslové. Počkej, ne. Temnolet. Útok ohně. O tohle se postarám. Já. Útok ohně. To bylo něco. Perfektní, už mi ani není zima. Králi, jménem mého pána Keriona tě zdravím. Ať tato bitva posílí spojenectví mezi královstvím ohně a ledu. Tati, já omlouvám se, že jsem tě neposlechl. Vrátím se do hradu. Ne. Ne? Možná jsem se mýlil. Viděl jsem, co jsi dokázal, ty i tví přátelé, i ten ohnivák. Ale... Máš velkou spoustu času, než převezmeš trůn. Nyní vás potřebuje Gorm, vás posly i strážkyni. Rozumíš, chlapče? Jsme přátelé na věky spolu, jsme poslové ostrova Gormu, odvahu musíme mít, jsme bouře mocná,
Gormiti. Jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Napadení země ledu. Proklínám ty leposly, už mají příliš mnoho úlomků Elestaru. Nemůžeme je nechat vrátit všechnu tu moc zpátky do staré běže. Nyní se ukrývají v ledovém hradu, tam se nedostaneme, pane. Mlč, Grede. Hrad je možná nedobytný, ale Gormiťané jsou slabí. Mají city. Xatore, předstup. Teď můžeš mizet a znovu se objevovat, jak chceš. Jdi a zasej zmatek mezi Gormiťany. Děkuji, pane. Grede, ty půjdeš s ním. Postarejte se o to, ať uvěří, že vyhrávají. A ty jejich city budou jejich pát. Prince Ikore, předtím, když se vrátíš z úlomky Elestaru do staré věže, považuji za správné ti udělit titul ochránce království, ale nejdřív musíš podstoupit zkoušku. Jsi připraven? Ano, otče, jsem připraven na jakoukoliv zkoušku. Ti ledoborci jsou tak důležití, jsem připravený. Erone! Ochránce musí být schopen překonat svou největší slabost. Musíš najít sílu, aby překročil tuto ledovou lávku. Přejít lávku bez pádu. To chce rovnováhu a koordinaci. To zvládnu. Nenech se mýlit, to není test pouhých fyzických dovedností, to je test tvé důvěry v ostatní. Musíš jí přejít se zavřenýma očima, Ikore. Povede tě jeden z tvých společníků. Erone, ty budeš Ikoru v průvodce. Kdo? Já? Jo, to zvládneme, Ikorku. Ale otče... Zavři oči a věř, synu. No super, tak pojď, připrav se. Pravá noha dopředu. Jde ti to dobře, kámo? Tak pojď, pojď, stop, stop! Perfektní, teď zatoč doprava. Počkej, ne, doleva, doleva, myslel jsem doleva. Vedeš si dobře? To je absurdní. Pojď, to dáš, tak pojď, v klidu, neboj se. Erone, co jsi to udělal? Já nic, nebo jo? Ne, já fakt... Právě nás napadli. Oče! Kdysi jsem býval akrobat. Armádo, do útoku. Akrobat! Už jsem Xatora jednou porazil, možná to můžu zopakovat. Jdi do toho, Treku. Gormiti, rytíři živlů, sílo kamene! Havoku! Pozval tě sem snad někdo, Darkone? Blesko smršť! Skáloze! To je všechno, co umíš. Jdeš do toho, Xatore? Havok tě rozdrtí! Co ještě umíš? Ukaž to nejhorší. Nemůžu ti ukázat to nejhorší. Jsem Gormit Kamene. Vždy děláme jenom to nejlepší. Kamenotornádo! Cože? Kam jsi
Kluci, nandali jsme mu to. Dali jsme mu jednosměrnou jízdenku do Darkonu. To je divný. Bylo to moc snadný. Viděl snad někdo portál? Další útok. Tentokrát zezadu. Nějak se mi to nezdá. Igor, veď druhou frontu. Musíme ty vetřelce poslat zpět do země stínu. Nesklamu tě, otče. Vím, synu, a věřím ti. Teď jdi. Blázni, ledoví naivkové. Slyšte rozkazu, dobijme tuto pevnost. Vypadá to, že jsme spolu ještě neskončili. Do boje, Darkone! Vojáci do útoku! Nemáme čas, Treku, dej mu víc síly! Jdu na to! Kamenotornádo! Temný štít! Konečně jsem si získal vaši pozornost, to jsem přesně chtěl! Vědí, že zdi pevnosti neprolomí. Co si vůbec myslí, že dělají? Děláme přesně to, co máme dělat. Havok nedokáže prolomit Gredův štít. Přece to nevzdáme. Táta s námi počítá. Musíme povolat pána ledu. Havoku, je to v pohodě? Legák má pravdu, ten štít je kamenozdorný. Dnes už jsme jednoho Darkona porazili, Treku. Dobrá práce, ne? Dobře, kluci, budu vás krýt. Gormiti, hrytí si živlu! Hněve větru! Sílo kamene! Moci ledu! Moci ohně! Povolávám tě, Gormite, pane ledu Tritione! Někdo snad útočí na můj hrad ledu? Ten nedobije! Kdo je ten obr? Jde mi z cesty, zničíme Gormiťany! Zmizte, vy ničemníci! Bílý mraz! Pán Gormitu, to je zaměstná. Všechno jde podle plánu. Zmiz, Darkone, nebo tě stihne stejně chladný osud. Havok nemohl prolomit jeho štít. To proto, že Gormiti kamene vždy udeří příliš ze široka. Led je ostrý a má špičaté hroty. Útok ledu! Temný štít! To není možné! Ha, funguje to! Bosové, soustřeďte se! Jejda, jo, soustředí. Tvůj otec na tebe bude pyšný, posle. Myslíš to vážně? Proč se ho nezeptáš? Králi Kory, jsi pyšný na svého syna, který se nechal nachytat a tebe nechal zajmout. Tritione, pojďme! Myslete, soustřeďte se. Pokud zaútočím, mohu zasáhnout otce, Ikore. Vojt měl pravdu. Vaše city vás dokážou oslabit.
Teď mi předejte kompas a váš král a vaše drahocenné pocity budou ušetřeny. Ikore, chlapče můj, poslechni Dargona. Nezkoušej moji trpělivost, odevzdej úlomky Elestar. Tritione, Ikore, střílejte. Ikore, neboj se, střílej, tvůj otec ví, co dělá. Jsi si jistý, ale... Věř mi, kámo, a nandej to té armádě stínů. Teď! Útok ledu! Otče! Jsem v pořádku, synku. Měl jsi pravdu, když jsi věřil příteli. Já ti to říkal. Myslím, že teď musíme dokončit test. Ikor již dokázal, že umí věřit ostatním. Ikore, tímto tě prohlašuji pravým ochráncem království ledu. Hrozně formální. Cože, pardon? Myslel jsem, jo. Pojď, Ikore, ochránče ledu. Ikor, Ikor, Ikor. Jsme přátelé na věky spolu, jsme poslové ostrova Gormu, odvahu musíme mít, jsme bouře mocná, stále cestu hledá, my musíme svět zachránit, jsme poslové Gormu, jsme bouře mocná. Jsme Gormiti, jsme poslové Gormu. Prima uvádí Gormiti. Drobné potíže. Úlomky Elestaru. Dejte své světlo Gormu. Poslové znovu sestavují Elestar. Musíme je zničit. A jestli to nezvládnete... Vojde, přece ho teď nemůžeš povolat. Ano, pane, on je blázen. Blázen, blázen, blázen. Kratos zničí posly. Máme 3 úlomky, ale k sestavení Elestaru jich potřebujeme mnohem víc. To je jako hledat jehlu v kupce sena. A ještě k tomu musíme chránit Gorm. Jako jehlu v několika kupkách sena. Zábavné, ne? Věž se nám snaží něco říct. Les! Něco ničí les! To se mi nelíbí. Cítím bolest a utrpení. Zotobo. Horšího zahradníka jsem v životě neviděl. To je Kratos, upír energie. Jeden z nejhorších Darkonů. Počkej, kolik těch Darkonů vlastně je? Hej ty, chechtající se zahradníku, to, co děláš, není ale vůbec vtipné. Poslové, to jste vy, kdo působí Gredovi a Xatorovi tolik problémů. Jo, a ty se taky připrav na problém. Gormiti, rytíři... Počkej, rozhledni se kolem sebe. Jediné, co tomu zahradníkovi odolalo, jsou skály. Jasně, potřebujeme Gormita Kamene, aby s ním bojoval. Gormiti, rytíři živlů, sílo kamene! Povolávám tě, Havoku! Havoku!
přivedl jsi mi kamaráda. Nestojím o kamarády, mám jich dost. Vymýšlí si nemá. Kratusi, opust Gorm okamžitě. Legrace, ale já nemám čas na legrácky. Víš, co teď udělám se vší tvou nasátou energií z toho vašeho krásného letíčka? Temnomor! Chceš ještě energii? Tak zkus tohle! Kamenotornádo! Ještě, že nestačil vysát energii z celého lesa. Je, mrkej, takový rostovilý štěňátko. Je. Hej, uhni, padej. Treku. Co chceš se poslat? Ale někdo by měl sebrat ten... Čmoc kamarádičku, Gormiťane. Pozor! Potřebuji nějakou energetickou svačinku. Nejprve si naservíruju ten váš lesík a ty mi slib, že na mě počkáš. Utíká! Treku! Sorry, kluci, bál jsem se o toho malýho chudáčka. Máš velké srdce, posle. A malej mozek, Treku, jsme válečníci. Naším úkolem je porazit Darkony. A chránit nevinné. Jak je chceš chránit, když nebojuješ? Ale on je fakt tak roztomilej, budu mu říkat pan Roztomiloušek. Nemáš hlad, měl bys něco jíst. Ikor má pravdu, musíme najít Kratuse. Pokud vysaje z lesa dostatek životní energie, nemáme šanci ho porazit. Ne? No? Kompas nemůže Kratuse lokalizovat, právě nasává energii. Za to může Trek, přestal se soustředit kvůli tomuhle. Ježíši, co to? On mě celého poslintal. To znamená, že se mu líbíš. Ten protivnej posel se ti líbí, viď? No? Dej tu potvoru ode mne. Uklidni se, on jen... Hej, neutíkej. Ten tvůj voříšek dělá jen problémy. Mohl by najít cestu. Hledej, Roztomilouši. Ano, ukaž nám cestu. Ještě trochu energie a nikdo mě neporazí. Ale ne, to nevypadá dobře. Přivedl jsi mi je, ty ošklivé štěňátko. Temnomor! Pozor, uteč! Treku! Treku! Treku, probuď se, Treku! Proč se nikdo nesměje? Taková legrace. Tohle ti nikdy neodpustím, že jsi ublížil mýmu kámošovi. Tak to je tvoje slabost, ty ledňáčku. Gormiti, rytíři živlů, moci ledu. Povolávám tě, Hydrosi! Za tohle zaplatíš, Darkone. Ledové prokletí!
Horus absorboval snad tunu energie, je příliš silný. Máš pravdu, ohniváčku. Teď si představte, že se veškerá tahle energie promění v jeden silný výbuch. Ale ne, co teď? Potřebujeme energii kamenů. Bohužel, s Trekem nemůžeme počítat. Roztomilouši. A to není slušné někoho olizovat, když je v bezvědomí. Treku, potřebujeme rytíře kamene. Ne, rytíř nebude stačit. Musíme povolat toho nejsilnějšího. Musíme povolat pána kamene. Dobré rozhodnutí. Teď tomu Darkonovi ukaž, co umíš. Gormiti, rytíři živlů! Hně ve větru! Sílo kamene! Moci ledu! Moci ohně! Povolávám tě, páne kamene, tebe, Titano! Už si tady toho zničil dost, Kratusy. Dost? Děláš si legraci? Temnomor! Země třás! To je všechno, co ten tvůj pán umí? Se vší tou nasátou energií to vydržím hodiny! Poslové, potřebuji mnohem víc energie. Máš ji mít. To se mi líbí. Se obrátí proti přírodě, může očekávat, že se příroda obrátí proti němu. Připravte se, Darkoni vás zničí, poslové. Kdo se směje naposled? To je první opravdu legrační věc, kterou jsem od něj dnes slyšel. Dokázali jsme to. Díky, Mrňousku. Bez tebe bych to nikdy nedokázal. A co s tím Roztomilušem uděláme teď? Ne? To je jeho matka. Museli je rozdělit během Kratova útoku. Děkuji vám za péči o své mládě. Na, to nestojí za řeč. Byl fakt skvělej. Co? Treku, měl si pravdu. Posel není jen někdo, kdo bojuje, aby vyhrál, ale musí také chránit nevinné. Kdyby vás zase otravovali Darkoni, víte, kde nás najdete. Nebuď smutný, ještě ho určitě uvidíme. A do té doby máš snad i jiné přátelé. V českém znění Michal Holán, Oldřich Eilich, Petr Neskusil, Juraj Bernát, Nina Horáková, Bohdan Tůma, Luboš Lauterbach a další. Překlad a dialogy Lída Majerová a Petra Skálová. Zvuk a režie českého znění Lauter von Bach. Vyrobilo studio Fan Media v roce 2019.